Ahoj děti. Na první straně pokračujeme třetím cvičením, které je opět opakovací. Takže prosím, vyřešte celé cvičení, ale tady vidím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sloupečku. Možná, že si to rozdělíte na dvakrát. No stejně přerušte video a až to budete mít celé, opravdu celé hotové, tak si porovnáme řešení. Tak se dejte do práce. výborně, i když to bylo dost jasné, co tady budete dělat, stejně jste si přečetli zadání, že jo? Porovnej pomocí matematických symbolů. Menší, větší, rovná se. Takže jste porovnávali. Jedna je správně menší než 18, 11 je menší než 12, dvě je méně než čtyři, 14 je méně než 9, to skoro mečím, že jo? 16 je více než 11. Je to dobře? Ano, a to ostatní zkontrolujeme takhle. A já už budu říkat jenom větší, menší, jo? Takže podívejte se do druhého sloupečku. Větší, menší, menší, větší, menší. Stíháte? Dobře. Třetí sloupeček. Rovná se. Menší. Menší. Ještě jednou méně. A poslední je více. Další sloupeček. Méně, méně. Rovná se. Je menší. Je větší. Vždycky v tom posledním řádku bývá je větší, že jo? Tak. Kolikátý, nevím, pátý sloupeček. 19 je menší než 20, dále je tam méně, rovná se, méně je více. Tak, předposlední, už to bude, nebojte, je více, tak je větší, rovná se, rovná se, je větší. A poslední, větší, menší, menší, větší je méně. Tak, prošli jsme celé cvičení a vy jste to zvládli. Tohle možná bylo náročné tím, jak to bylo dlouhé, protože tam v tom se klidně někdo mohl i splést.